Kuba, pojď. To byl fajn zamyšleně, ale. Kuba, dělej. Ty odmítneš? Kurva. Piče, Ne, že to rozbiješ, to je od Saši sklenka. Ukajdu. Povíčte, víš? To chceš fotit zase. Nic. Ne, tohle svůj to. Netrafil, co ti říkám. Tak jo. Jevu to. Čeve. Kurva. Hej, to chvilku, dobré. To zdraví, jo? No. Tak. Jak? No. Kuba. Tak. Ne, Leničkou. Kurva, George, hej. No, zás. Mít. Zás. Já to si nedělám. Tak jak to udělám z baru. Kuba, tak pojď, jdem na pivo. A počkej, začít. Jdem na pivo, Kubi. Pojď. Vezmeme mobil a jdem. Jdeme ti rozpojit. Nechceš? Na ruku? Ani čelo? Kubi, pojď, dělej. No to zavřu, já si dělám srandu, že tam je do 10. Jdeme do MGB. Na malajku, no. No, na malajku. Tak jdu Ven. pojď. Ne, nedělám. Máš tam zavřené.